čuráky, nejlepší doma sedět a louska buráky. Plukovník Plukovník sedí v sedle, volají kilometru. A jenom už to dále, leží klidem, leží se sednou tučí, kouký dráky, jak je slavná armáda, louska buráky. Hejo, nač chodí do války, nejlepší doma sedět a louska buráky. Hejo, nač chodí do války, nejlepší doma sedět a louska buráky. Až ano, skončí, jestli budem žít. Znova. Tak jestli budem žít, jsme mi taky. A že tady se tě hlíněl, a ty na to války, já se směrem, a louska buráky. Kdyby vás byla příta všechny. Hejo. Ahoj. Nejlepší sedět doma. Hejo, nač chodí do války. Nejlepší doma sedět a louska buráky. Míša Višňová vás cílíte ta dnešní party. Předávám slovo víš, z Karlových Aru. Jo! Pojď. Zpívej. Na pusu, na zuby, tak na zuby. No, máš je dál. Dobrý večer, nyní by vás chtěla přivítat na slyšet. Jménem Kristián slaví narozeniny, které tady není, prostě, ale nic se neděje. My ho zastoupíme, nebojte se nic. A nyní uvidíme... Často nemáme kapojaz, někdy sípem už za polčas, a ruku síla je naše víra. A nyní uvidíme vystoupit Herčího! Zvláštní toreador, je to frajer, tenhle ten tvůj. A Lucena, jeden ještě vývá, nechte ho. A nemám to nehraje. To natáčíš? Aha. Proč nám to vypli? Jo, a jsme tady teďko všichni a půjdeme všichni na to. Jo, pojďte se mnou tady, Ondřej, ahoj, Ondřej a Míša. Jo. A nepůjdeme. Ale Petr, pojď. Taky. Jo, já jsem frajer Kabacero. Ukážu ti, jaký mám kapse skénu. Vyjulíme spolu jen my dva. Odpálí nás to na jiný.